Ahoj, dnes tu máme batoh Dagger od firmy Eberlestock. Jedná se o malý hydratační batoh, který včetně hydratační vložky váží 0,86 kg a vyroben je z 1000 denier kordura nylonu. Vpředu najdeme malou kapsu s karabinkou, hodnou například pro klíče. Tyto dva horizontální pásky lze použít pro připevnění nějaké modulární sumky, ale primárně jsou určené pro připevnění pouzdra na dlouhou zbraň. Po stranách najdeme jednak několik horizontálních pásků a také dva dlouhé vertikální pásky, zajištěné Fastexy. Za chvíli si ukážeme, k čemu slouží. Na zadní straně jsou jednak polstrované ramenní popruhy s výškově nastavitelným hrudním popruhem, který je elastický a jištěný Fastex přeskou. Záda jsou vystužená plastem, jsou bohatě polstrovaná a tento středový kanál odlehčuje páteř, zlepšuje cirkulaci vzduchu. Dole najdeme jednoduchý bedený opasek. Pokud ho nechceme používat, dá se srolovat a schovat tady po stranách do určených přihrádek. V horní části přenášecí madlo. Nad madlem je vývod pro hadici hydratačního vaku. Na ramenních popruzích jsou jednak plastové D-kroužky pro připevnění karabinek. Tyto průvlaky. A to je asi vše. Hlavní prostor je přístupný dvoucestným zipem s pohodlnými velkými táhly. Krom hydratační vložky se můžeme nacpat například dvě KDčka. Uvnitř najdeme ještě malou síťovanou kapsu zapínanou na zip. Tady v horní části poutko pro zajištění hydratačního vaku. Tyto popruhy slouží k několika účelům. Pokud chceme použít, musíme nejprve vymotat z tohoto žebříčku průvlaků. Volné konce jsou ještěné suchým zipem, aby nelítali všude okolo. Tak, popruhy máme připravené a můžeme je použít například pro fixaci spacáku. Popruhy vedeme křížem. A zajistíme Fastex přesky. Tak, takhle můžeme na batohu přenášet spacák, větší bundu, podobně velká břemena. Kromě fixace materiálu přímo na batohu slouží popruhy také fixaci hydratačního vaku na větší batoh. Tady máme třeba Eberlestock Warhammer. Fixace hydratačního vaku Dagger k větší krosně probíhá tím stylem, že tyto popruhy na hydraťáku provlékáme střídavě do kompresních popruhů velkého batohu a do žebříčku této vazby. Nakonec dotáhneme popruhy, aby vůle nebyla příliš velká. Samozřejmě může dojít k omezení dostupnosti kapes na velkém batohu. Tento dodávaný hydratační vak není Source, je to vak od Eberlestocku, ale nezapře inspiraci Sourcem. Máme tu jednak hadici s náustkem, ten není klasický zkousávací, je tam pojistka, která se musí pootočit, potom vytáhnout zuby, pak můžete teprve sát vodu. Prachová krytka drží na šňůrce, aby nikam neuletěla. Pro plnění vaku je jednak možné použít klasické šroubovací víko, případně tento šoupací vstup, který kromě plnění lze použít také pro čištění
a vysoušení vaku. Objem této vložky je 2 litry. Tolik tedy k batohu Degr. Uvidíme se někdy příště.